Takže čau lidi, mé jméno je Dexter AP a dneska to se mnou. Čau. A bude to video z Minecraftu. Takže mapa Airport 1. Já to mám zátěži, pane Dexter. A jsme vedle sebe. Jdeme do středenzí Deutsch. Já nemám nic, tak utíkáme. Utíkáme takhle tudy a tohle zabijeme, pokud nemá meč. On má meč, utíkej. Tady, ale on má meč, víš. Utíkej, on má meč. On po nás nešel, on je hodný. Jo, a když jsme to slyšeli, tak to bylo líbo, já papám. Já také. Mám čínskou polívku, protože začínali. Jako něco. Jo, mám sekeru. Hej, máš Kaťata, bro. Já otevřu tuto čestendí. Takže jsme tady. Pardon za ty 2 střihy, že jo? Ano. Tady máš boty. Sorry. A my jsme museli vystříhat. Ale tady je nějaká čestendí. Dostávám to. Co máš? Papání. Mám papání. Ty vole. Ty vole, on mě oba ukradete. Sorry, já jsem musel. Ty jsi zlej. Jsem musel, já nemám. Teď komu se bude ten startý jablek, já jsem musel. Tady je nějaká česta. Já ji vidím. Dvě stíhačky. Mám kompas. Nic není. Je 20 bloků ode mě, 25, 24. To jsem já, ne? Jo. To jsou ode mě 9. Stůj. Jo, jsi to teď. Tak to máš napsaný do toho. Mě to ukazuje na to, protože jsi ode mě nejblíž. Já bych si chtěla kouknout do tohohle. Jestli tady by něco mohlo být. Ty bogy, já dostávám samý boty. Hej, tam je hráč, vidíš ho? Nebo 2. Jo, aha, oni týmují tohle. A my taky týmujeme a my je sundáme, protože jsme lepší v PvP. Že ano. Pojď, Rydrix. Já jsem ho sundal. Kámo s rukou. Ne, Rydrix, tady vem si ten chestplate. Jo, on měl meč tam ten. Máš meč nebo něco na mázení? Pozor, tady je týpek. Já myslím, že umřu, Rydrix. Rydrix. 2 srdíčka! Úplně stejně jako skoro. Úplně skoro stejně teda. Tady máš ironový meč. Ne, aha, ty máš lepší, no. Jo, ten ohnivej tady zapadl. Lidi, tak to teď máme mega. Tady máš enchantovaný chestplate. Enchantovaný kalhoty. Máš meč? Jo, no. Tak to jsme dobře. Já říkám, že jsme lepší teammate než oni, že jo? Kámo, já mám takový pustý teď perfekt. To je super. Jdeme? Dobře jsme ale zabili, hodně dobře. Hej, to. Takže jsme tady zpátky, že jo? Pojď. Ty máš luk? Jo. To ty máš 64 šípů. Nemám. Já to totiž nemám. Já mám 64 Je šípů. to tady je. Tak jako power 1, to je taky hodně dobrý. Ale za to mám tohle. Ten zlatý, který zapadl. Já mám tenhle. Hej, tak jo, když to můžeš zapálit a já bum a oba dva do něj budeme koukat. Chvilku, počkejte. Já vidím cestu. Jo, pardon. Já vidím cestu ve vodě. Tu jsem našel. Pardon, že byly fakt takový střihy, my jsme museli, že jo. To tam blbý věci. A já je vezmu, aby to nikdo nemohl vzít. Ale nám to nebude vadit, jako... Nám to nebude vadit, že jo? Mělo by, že bys tam hodný. Tady byly, hej, chceš jo, ty máš. Tak chceš to, ironový kalhoty. Ty máš? Jdeme, Rydrix. Nech si ty ironový kalhoty, jdem. Já zase mám Minecraft hudbu.
trošku. Tak. A jdem. Hej, tady je cesta. Pojď. Nic. Už je 6 hráčů a nikdo se nekouká. Ať ti dáš cesta. Jo, ale to byl tam teď, jak jsme vypli. To protože my jsme zabili 3, já jsem zabil jednoho, ty zabil jednoho a Já jsem zabil jednou pěstku. Jako fakt, ty jsi zhodil, ne? A on umřel. Umřel. Tady je nějaká, tady jsou helmy, Iron, cože? A chainová ještě. A tady je nějaká čestenzí. Wow, nic nebylo. Wow. Jak dokonale. Co tady bude? Co tady bude? Nic tady nebude. Která se zavírá. Nic. Nějaká čestenzí? Nic ne. Hej, já tady je Nick, vidíš ho? Jo, počkej, já nemám. Já jsem na to. On má dobrý věci, jdeme rychle po něm. On nehodil spít, já si srandu. Tak ten to vůbec neumí. Ten to vůbec neuměl. Hej, dáš mi. Jo. Ty máš se zlatý jablka. No tady máš Iron Chestplate. To je dobrý věc, jak něco. Máš Iron kalhoty. To bys mi nedal, tak budu. Máš nějaký ty zlatý jablka? Počkej. Co je lepší? Máš ty zlatý jablka? Jestli bys mi hodil pár. Já mám jenom 2, tak já ti hodím jedno. Jo. To tady. Ty jo. Pak se koukni na video. Mně se tady takhle někdo ukázal za tebou. Tak. To mám ne. Ne, já nevím, kdo to byl, prostě jak se tam probíral ty věci, tak nevím to. Pravidelný video to nám byl. Už nás tady jsou jenom 5 a skoro všechny jsme zabili. My? No. Jenom my jsme zabili, kámo. To ne. Jo. Ty se tady ne, bylo jich 12, myslím, že, nebo 24? My jsme zabili 4. No, tak jako. Luk! 4 tady byly, no. Nemám luk. Tak já ti hodím všichni. Ne, ale tam já nemám luk. Jako mám, ale ty máš silnější, takže si to vem. Jaký máš? Žádnej, nemám žádný enchant. Ty na ně máš power 1. Diamant! Jo, vem si ho. Enchantovaný? Ne, tady není enchantovaný dia. Tak To to, je teda nejlepší, že jo? no tak lidi. Ok, myslím, myslím, že vyhrajeme tak trošku. Já Ale mám pak si dá- Vince 1 a Hele. player je 4. Už jsme jenom 4, takže by to chtělo zabít ještě Kolik jednoho. mám 40. Chtěl by to zabít ještě jednoho a zabijeme tebe. To si dělám srandu, to bych neudělal, možná. Ale co to tady je? Aha, Za 10 minut skončí hra. ty bohy. Rychle, musíme nějak zabít. Tady je! Vidíš ten Nick? Já kdo potom vyhraje? O ten kdo zvítězí. Já když skončí ta hra. Nikdo. A vidíš ten jeho Nick? Tady byl takhle Nick, já ho Já viděl. za to bojím. Jo, tamhle je, vidíš ho? Jo, Jdeme po něm, rychle. mám po něm střílet. Ne, to by pak utíkal ještě. Cože? Nevím, se ztratil. On se teleportuje nebo co? Tamhle nahoře. Jo, on se teleportuje? Mně se to totiž trošku zdá, že se teleportuje ten týpek. Že nejdřív byl tam a najednou byl tam. Jo, a on má ender perly, ale se portnul na strom. Střílej po něm, kašlu na to. Střílej po něm. Nebo hodíš mi ten luk? Já po něm budu střílet, hoď mi ten luk. A šípy, rychle. Ty vole. No teď ty vole. Já potřebuju luka šípy. Rychle. Na. Luk NZ, no a rychle ty šípy. No nemám šípy. Jsem ti hodil 4. No nemám, musíš mít ty. Nemám, jsem ti hodil. No tak to je pěkně. Na. Co je? To mám ještě nějaký. Tak Mám rychle. ještě 64 další. Tak mi je hoď. Ty vogy. No a pojď sem týpku. To mě zabil. Že? Jako fakt. Má luk.
Oni jsou hrát. Tak já na to kašlu, já se tady To má nenechám. Power jedničku, Luka. Já se tady jako nebudu se tady nechávat spawnbovat nějakým srabákem. Že jo? A Ender Pearl už nemá. Já radši půjdu na fight jako pořádný. Už je 3 práce. To kolem mě nedáš, protože jsem umřel. Oni týmujou, jako dělá si srandu, jo. Ty vogy. Neschovávej, zase, nabíhá na mě a pak utíká. Srabe. No tak jako oni týmujou. Zase, vidíš to? Jo, jeden je mrtvej. Teď jsem dostala generation. Takže teď bych měl šanci. Neužijte. Něco ho trefilo. On je spawnbuje. Jo! Lidi, yes! První hra a taková výhra. Ban? Tak jako dostanu ban lidi. A mě to bylo, protože jsem látil člověka. Takže vyhrál jsem první výhra lidi. Banán, CZ. Takže prý dostanu ban lidi, takže už asi tady nebudu natáčet, co? Napsal mi, že dostanu ban. Rozloučte se lidi tady. Ahoj. Ne, to není konec, děláme si snadno. Pojď na San Andreas 2. Co to bylo? Co? Na San Andreas 2. San Andreas. Jdeme zase k tomu hněvému domu. Naši taktika. Já jdu pro tam tu čestupy, pro tu v tom domě. My jsme zase vedle sebe. Ale jako, kdyby tady tam ten nespamboval ty vogy. Pojď. Aspoň tě jsem ho zabil. Taky jsem ho zabil lukem. Nebo On tam jde, já jdu zavít. Ty hajzlí. Kašli na ní, třeba tam dostane meč. Ty v tvý čestce nebylo nic. Kde seš? Má meč? Ne. Zabije ho! Šikana! Šikana! Jde nás do mě. Budu. Proč ten diamant neobírá míč, teď ho bouchnu do hlavy? To je srap. Já ho umlátím diamantem. Ten už musí mít tak Díky. málo. Co je? On hodil luk. Yes, umřel. Jo, zabil. Já ho zabil. Mám 2 luky. Jo? To Oba dva jsou Power jednička. proč nás nemlátil luky? Jo, mlátil. Kde seš? Pojď tady. On mi hodil 2 luky. Pojď jdeme. Musíme Máš dostat nějaký luky? meč. Ani jeden. Kámo. Já taky. Musíme hlavně dostat meč, aby jsme se mohli... A je jídlo. Já mám něco málo. Já mám něco. Já mám nic. Jsem chudej. Co máš směru? Tady nic Jo, ale nebude. tady je ta buglá česta. Tak na to kašli jdeme. Au. Ty vogy. Jo, tady vím, že něco bylo. Hej, Hedsking kapa. Tady vím, že něco bylo. Jo, tady. Meč! Už jsem říkám Hedsking nama. No. Tak Hedsking kapa. Hej, takže mám meč, jo. To je good. A já jsem tě zavřel zrovna, když jsi vyšel. Máme Jsem tě meč. zavřel před nosem. A potom jsem tě zavřel a ty jsi stihl utéct. Hej, tam je nějaký týpek. Viděl jsem Nick. Tamhle je. Půjdeme do něj. Máme? Nevím, ale je tam jeden Nick a my jsme 2 Nicky. Kde je? Já nemám ústí. Kde jsi? Nevím, ale viděl jsem Nick. Halo, medic. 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 Tamhle je! Půjdeš som sám. Proč? Já nemám jídlo. Já tě pomstím za jídlo. Jestli tě, kdyby to by bylo trapný, kdyby jsi umřel na jídlo. On má brnění, ale nemá meč, Takže takže... můžu, já mám 2 životy. Cože? Chytej, dělej! Blastejky. Chceš jedný kalhoty a nebo čepicu a boty. Čepicu. A boty. Takže já si dám takhle.
Já ty tepláky mám u tebe buglí, že máš až na břicho. Okay. Takže jeden týpek je dole. Nice. Řekl si, nestojíš na mě, co? Když se nosíš, když si dáváš kalhoty až pod břicho. Já tady máš diamant, aby jsem aspoň mlátil víc, jako. Diamantem to volí víc. A ty mu dáš. Hej, počkej, tady v tom domě nebyly něco možná. Já jdu sem dolů, tady byly hodně česnek. Tak jo, kámo, s tím diamantem nerozbitném, to by se nedalo. Wow. Hele, tady máš kaťata, bro. Ty máš kaťata. Kaťata. Má ráda kaťka. Kaťata. Hej, tady je nějaká čestka. Hej, má ráda. Hej, tady máš zbraň. Tady máš zbraň, vzít dojď. Jdeme na ně. A pomstím tě, když žiješ. A nevadí. Pomstím Dát tě. pomstu. Tady byla Wow. cesta. Hele, tady jsou nějaké věci, Andy. Co tam máš? Asi někdo umřel. Já jdu tam na cestu. Je tady vlastně ta cesta, že jo? Ne, nahoře. Jo, Nekašný. to musíš tudy, že jo? Nekašný. Já se jenom kouknu, co v ní je. Jo. Chestplate pro tebe. A ty by si jí měl, takže tady máš ten chestplate. A ještě... A měl jsi tam speed, tak já ho hodím, no. Ty vole. Jo, mám na minutu 55. Já minutu 24 sekund. Ne, no. Tady byla cesta na stromě, to si ještě pamatuju. Tamhle, a já jsem byl tady. Tady jsem myslím, že taky Ty pogy. Je tam někdo? Ne, ale mám Ender Pearl. A mám tuhle tu dobrou cestu. Máš to, jídlo? Jenom jeden steak a polívku. A 2 jablka, takže tady máš ty 2 jablka. Nechoď tam. Máš tam ty 2 jablka. Ender Pearl, tady máš. Hodil jsem ti jednu. Já mám 2. Myslíš, že tam na stromě něco bude? Já jsem kouknu jako. Vím. Ne, ale mohli bychom se tady schovávat, ale my nejsme sraby, jau. Podolu. Jdu se tam za tebou na teleportu. Jo, tady by měla být schovaná cesta. Wow. Tady kde seš? Tady je vždycky schovaná cesta, to vím. Kdyby po nás někdo šel a měl by lepší věc. Hej, tady je schovaná. Tady je. Wow, kde seš? Tady pojď. Na prut. Kde? Kde jsi? Ty jim bojuješ? Jo. A kde je? Kde jsi? No tady. Já Já tě nevidím. Je tady! Já ti pomůžu. spadnu. No, on mě zabil. Má diamečele. To myslím, že nedám. Daj Drix. Daj Drix. Kolik mu bylo? Nevím, ale byl to strašně spawn boer. Má 4 enderperla. Jdi. No, nepsal on, ale. Ale To znamená Greenman. Greenman, CZ, Tak já jsem se odpojil. zelený, CZ, čekej na mapu. A jdeme na City 1. Než dáme si takový 2-3 hry, že jo? A ukončíme to. Tady dáme epický headshot zase. Jako jsem já udělal to. Víš co, epický prostě. jako ten Tom Gaming Live. Tomu portimu epický headshot. Nejsme vedle sebe. Vejdem prostě budíku. Já jdu na střed, tady je totiž hodně čestek. Ok, tak já to... Vedle mě je ten týpek, co tam napsal Kidi. Jo, čau, já tě vidím. Je čau, Redrix. Vedle mě je ten týpek, co nám Já když tak napsal mám Kidi. neskysky. Jo, akorát, že ho vidím jako Alex, protože já mám koupený Minecraft. A budu mít koupený. Je to A já to mám hnusný Airko, který se mi nepovedl, takže ho nějak a my ho nevidíme.
Bohužel Ryverex, protože ho nevidíme. Protože ho vidět ani nemusíte. Mám zbraň! Kde seš? Kde Hendrixy? On nevybral Ender Perlu. Ne, potom, ten má dobré věci. Ty má dobré věci, Ryverex. To je Google. A má hacky, protože nešel odhodit. A je mrtvé. Já zabil jsem. Ne, já mám 2 čestné, kde nejseš ty? Co to sebou? Kámo! Málo. Ryverexe! Já jsem... Ale mám diamantový meč. Hej, tam jsou nějaký týpci na středu. Jdeme zabít. Oni týmujou ve Tam je třech. jeden, který mi sebral tu Ender Perlu. Jau. On má diamant. Já jsem ho už zabil, já mám diamant teda. Pojď, zabijem ho, pojď, tam, ten umře. Debil. Jo, umřel. Diamond. On má hacky, jo, má kilauru. Oni ho vybanovali. To byl na teď. Oni mu dali ven. A já mám srdíčko. Byl zrovna teď tam. Zrovna nemohli dát. Když jsem s ním bojoval já. Vidí? Tak to je štěstí tohle, jako. Oni mu dají ban zrovna, když mám srdíčko. Epický, to budou 2 epický savey. Epická záchrana. Epický záchvat. Já mám diamant všechno, takže mohlo by Jo, a já vím, co by se mohl natočit jako speciál. Co zaplánovat? 10 typů fotbalist. Jestli chceš, tak to musíš být se mnou. Už mám napsaný. Už mám Rožbí. Jo, tenhle mi sebral Ender Perlu. Tak, ty budeš brát Redrixovi Ender. Nebo já nevím, kdo to byl. Jestli, jo, měl jí asi. Ne. Jo, měl. Jo. Ty jo, nebudeš brát Redrixovi Ender, jako to se fakt nedělá, ale v dnešní době. To beru jenom cikáni. Cigáni, pečivo, Třeba 4 rohlíky. Bouška. Dobrý, jak k tomu? Bouška. K tomu bouška. 90 To je nový jídlo, bouška. Pečivo, chleba, 4 železa. K tomu Fegerinská bouška. Kámo, Fegerinská bouška, 4 krandiky. prostě v té polívce, jak budeš mít to zlato. Wow. Já. On je dole. Tam je Česta. On skočil do vody. Umři. No, málo. On půjde za tebou, tak to dej to TNTčko. Týtenčíčko. No, málo, jak to je málo života? Týtenčíčko. Debil, umřeš. Já. Kámo, Já jsem se odpálil sám, lidi. Já si pamatuju, co jsem udělal tobě. Jo. To mě hodně. To, myslím si, bylo to ve videu, ne? Tam byla Česta skrytá. Já vím, ale. Bylo to ve videu. Jo, bylo. A já ho možná zabiju. Cože? On nešel odhazovat lidi. Jestli si to nepamatuje, tak to je to. On byl poslední. A měl hacky. Že tam bylo TNTčko. Já jsem on si Dixe přede mě stoupil, já jsem zrovna vystřelil a strčil jsem ho k tomu TNTčku. No tak já jsem teď budu hrát teda proti hackerovi, no. Jdeme na Arabec 1. Protože, jak jsem si mohla všimnout, tak on nešel odhodit, že jo? A to je anti-knowback. Nebo chyta. Tenhle zmrt David SVK mi to vzal tu Ender Perly. To už jsem zabil. Mrtka. Pardon. Takže, To to je je poslední hra, mám aspoň jednu výhru. Na jakém hraješ serveru? Co? Kolik je u tebe hráčů? 8. U mě 8 také. Já tě vidět, Minik. Drixy. Skáču, Ryverex. Přes tohle teplouště tě nevidím. Máme aspoň jednu výhru, že jo? Tomu se líbí gulášky, květky. Kdo má rád Dixie a rád Dixie, až napíše do komentářů. Napište, koho máte radši, jestli Dixera nebo mě. Jako, že my jsme spolu. Jo, prostě Dexter,
Já, koho má teda Dexera nebo Petr, jako já jsem s Dexerem a Petr je proti, tak teda Petr. Mám meč, utíkáme! Utíkáš? Ale pro, Kde seš? Tenhle týden má meč! A nějaký naspídování, asi čural. prostě já jsem s Dexerem. Zabij se ho! Kde seš? Já Kde to tady máš meč? tak, jakože já s Dexerem, koho máte radši. Víte, na ty ukradněte tu enderpearlu. Já nevím, jak vám to říct, on měl zlatý meč. Kolik do nás jdete? Ty nás to Tak mě to všichni. říct. No prostě já s Dexerem proti tomu Petrikovi, tak koho máte radši? Tak napište do komentářů. Petrik má už 105 odběratelů nebo kolik, ne? A napište do komentářů. Hlavně Petrik. Nás dva nebo jeho. Kde je bodky? Tady je nějaký tý penzí. Ale jak se tam dostaneme? Má dvojnek. Tudy. Redrix, tudy. Já miluju, když říkám prostě Redrix. Dlouhejny. To je strašně dobrý, Redrix. Jméno, mega OP, mega. Že do tebe nikdo nejde. Ne. A má meč? Má meč? Ale on má diameč, vole! Zapal jsem jednoho! A ti ho nechci... Jo, dobré. Dobré, mám ten diameč. To je kokos. No, tady máš meč. Ej, on má brnění, kámo. On má brnění. A nenasadí si to. Jo. Ty dnešní dobře, teda době, to tak nefunguje dobře. Jo, ale dobře to taky víme, se mi zdá jako hodně dobře, jako. Jsou 7 hráčů. Je, no. Tak taky není moc už lidí. Tak my, Dexter a Rydrix, killer. Hej, tady je cesta. Hlavně to Mám do tebe věci, jdeme dolů, já ti je tam hlavně to dám. pojmenuj, Rydrix a Dexter jsou killery. Pojď, rychle, tady máš věci. Dexter a Rydrix killer. Jo, ty máš svůj brnko, a mě chybí bodky, a za to mám laky boty. Počkejte se, že ti chybí bodky a ty bodky máš. Teda, tak mi chybí kačata, bro. Já mám, Ty to je? jo, Tak mi hoď. já mám na sobě a to jsem nemohl si to říct dřív. Ty máš nějaké jedlo, Tady máš 3 jablka a 2 melouny. jedlo, díky za jedlo. Já mám diameč a ten zlatý meč. A Lukenzi. Dojč. To je hrozný vyslovet. Ty vogy. To nevyslovím prostě. Cesta, jo, ale to je ta tvoje, jak si to vzpomínám. Tady jsme na spawnu. Já bych potřeboval vidět mych, aby jsme sundali. Hej, jo, já jsem zabil toho, jak ti sebral tu enderpearlu, že jo? To je cikán. Jo, tohle je vlastně poslední hra, že jo? Ano, tak snažíme se vyhrát. A zatím se nám hodně vede. Hele, už máme jednu výhru. Snažíme se vyhrát. Už máme jednu výhru a my to hrajeme spolu, takže jedna výhra dohromady, že jo? Snažíme se ale vyhrát, jo. Jako ty jsi se minule nesnažil? Ne, já se snažím pořád kam, ale Teď se snažíme prostě nejvíc. jo, prostě jako, Víš, že my tady chodíme pořád dokola? jo, no kam, já se někde schovávají, No ale tady, ty vole, ty toho není tak velká mapa. A teď jenom je to je nekonečná mapa. Aha, aha. asi, že jsme tady nebyli. Tady jsme nebyli. Tady je taky, že často. Oh. Do you like me? Nebude tady zpívat čistě na výbra. Dexter má rád Dextera. A, ne. Oh baby, oh. Deathmatch! Už bude deathmatch, tak to tady zůstaneme. A jsme zase my 2 proti němu. A pak si dáme... Hej, hodíme si zlatý jablka. Ty máš? Ne, ty Já, tak si ho hodím. Ty máš v ruce, vole. Já vím, ale já jsem myslela, že máš i ty. Ty máš jedno. Jo. Aha. A tak si dám tohle, to ti dává regen. A pak si Hej, dávej si pozor. Deathmatch! Parkourista. Ty vole, rychle, jdeme zlatý jablk. Kámo, ten nemá vůbec dobrý věci. Nech mě.
že jsme umřel. Dobrý. A teď mezi náma, Raidrix. Tady chytej lepší věci. Diamáč. A ten zlatý nebudu používat. Já si vemu stejné věci, co máš ty, jo? Ty máš tohle. Já si něco zaspívám. Milk and butter, rice, pasta, chicken. Dám si tohle. Milk and butter, milk and Teď tak si dám ty silnější věci, jo? Schválně, jo? A já mám používat ten. Jo, můžeš, ten zlatý. Máš ty silnější věci? Můžu si ten Iron Chest být enchantovaný. Já tě ještě budu zpívat. Rice, 3, pasta, 2, 1, milk teď! and butter, no. Teď! Máš vyhraný, já nemám vyhraný. Super! GG pro tebe, Raidrixi. Dobrá hra tohle byla. Milk and butter, rice, pasta, chicken. Takže GG pro tebe, Raidrixi. Pojď se rozloučit. Takže máme 2 výhry, jednu já, jednu ty. Takže dohromady mám 2. Pojď se rozloučit. Takže pokud se vám video líbilo, můžete zanechat